Ahoj, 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 zdraví vás Ero a Ondřísek Dar. u nás všeho prvního dílu Let's Playe v Minecraftu a my se s vámi přivítáme Hezky česky. hezky česky, po anglicky, po německy, po rusky a po všechných jazycích. A naším úkolem je seznámit se s tímto serverem. Který je na nic. No, asi je to na nic, no a Tak pluginu tu nejsou skoro žádné, tak to jen tak. jo, mají tu set home, no, to je skvělé. Mají tu home, no, to je taky skvělé. Spawn, na to nezapomněli. A na vypnutí PvP, což je u nás Co v tam hlavě. dělá ta crafting bedna? Kde? Co to je? A dámy Já a to pánové, rozbiju. máme první nález. Co bude příště? Dialog? Jedu rozfárat to dřevo. Hele, dřevo v inventáři, nenápadně se tam objevilo. VIP. Ty budu mít VIP za chvíli. S takovou. Jo, jo. Ale kam jsi mi zmizel? Farám tu nějaký strom. Ježíš, ty zase utíkáš. Až ho rozfarám, tak se ti ukážu. No jenže já tě vidím. Ty vole, ten strom je obří. No honem fíč nahoru. Jo, tam došanu. Ty vole, to je obr. No, já jdu na Bacha. Dobré. Já jdu natěžit nějakou hlínu. Aby si diváci neřekli, že hned začínáme se dřevem a zlatem. Zlatem? No, najdem. Ok. Uhlí by to chtělo. No, Já se budu starat o dřevo a ty najdi nějaké ty věci. tak Hej, a ještě ani nevím, jestli tu mají vůbec porty, aresy a také ty debilovinky. já ti hned zjistím, jestli tu mají. Ano, mají tu rezidence. V skutku neslýchané. Tak to není možné. Co se stalo? Santa Claus vyletěl do vesmíru. Začali jsme točit. To je respekt. Tak to je teda luxusně v říti. A všem let's playerům hlásím, že Česko prohrává 1-0. To je špatně. To je prostě v něčem. Co nevoní zrovna příjemně. Pro všechny, kteří radí chodí na velkou. Já. Je to známá firma. Pojďte si taky posedět. Kdyby nějací kdyby byl nějaký komentář, že jsme moc prostí, tak jako, že tak děláme si srandu, jo. No, jen tak. Ondra to jako zrovna jako... To nebyla sranda, ale tak víš co. Aspoň něco. Tak určitě. Pojď postavit nějaký ten barak. Epický. Epický bunkr. Jdem tam dolů, tam to vidím slibně. Mám stack a 32. Vidím jeskyní. Já myslím, že bychom mohli tady něco. Tady? Tadyk. Jo, to se dá. Já si tež myslím.
Pojď tady do té jeskyně. Jo, vypadá skvěle. Oh. A jaká je? Ale to jsou i louče. Cože? Jdi to, Tady už někdy někdo byl. jdi to prozkoumat. To přece není možné. Myslím, že tady bychom si mohli založit nějakou tu jeskyni. Ale tak jo. Strčíme tu kraftici bednu. Aby se neřeklo, že nepodporuje Minecraft vědu. Minecraft kraftění. Kraftění. Schováme bednu pod schody. Tak určitě. A myslím, že za 3 minuty už budeme točit 10 minut. A to bude asi náš konec. Není to zrovna nejlepší. A je už hodně hodin. 9 hodin. To je opravdu nejvíc. Úplně čas spínkat. Kdo nám to tam hodil tu torčku? Já. Hoď mi 3 koble, prosím. Bys rád, že? To je jasný. Tak můžeš počkat. Můj Pebe, kobl. Díky. Můj kobl. 7 si mi jich nemusel dávat. Můj kobl. Tak na. Ne, nech si ho. Tu to necháme tak. Já mám dveře. Heč, já mám dveře. Tady by se určitě něco dalo vybudovat. A asi si tu nastavím home. Já taky, takže home se dělá set home dohromady, jo? Jo. Pro ty, kdo by třeba nevěděl. Tak a mám tu aktivovaný home. Ale mi se zdá, že už tu někdo kdysi byl. Ale kdysi. No, za minutu už to bude 10 minut, takže pomalu se s váma loučíme. Já děkuji. Doufáme, že budete lajkovat, sdílet a psat komentáře. Nebojte se, kritiku přijímáme, napište nám, co byste chtěli zlepšit. Třeba, ty máš blbý mikrofon, kup si nový, no tak se pokusíme koupit nový. No. A já se s vámi pro dnešek loučím. Zdar. Ahoj.